Takže čau, vítám vás u dalšího videa a dneska si tu srovnáme tyto dva telefony a telefony to budou Honor 9X a 9X Lite. 9X Pro jsem nikde nenašel, protože ten prodej už zřejmě asi skončil, takže si tu srovnáme tyto dva telefony. No, proč jsem se rozhodl srovnat tyto dva telefony a nesrovnával jsem třeba telefony od Alcatelu za té nebo Blackview. No, tak to bylo kvůli tomu, že se si všimnete, že tento telefon má, nebo si možná říkáte to, kde má kameru. No, tak ono to je asi takhle, ten telefon má něco, co má i telefon za necelých 10 tisíc, konkrétně mít 900. A tím je přední vysouvací kamera, ano. Už jsem, nebo že to konečně už vidíme u telefonu pod 6 tisíc, což jsem za to tak rád. A jako komu by se chtělo dávat tolik peněz, když jako může ušetřit 4 tisíce a může si koupit tento telefon. Tady máte důkaz, že to má i přední vysouvací kameru, takže jo, fakt dobrý. A ta odlehčená verze má kapkovitý notch, takže tam se o nějakou přední vysouvací kameru vůbec nejedná, že to vůbec nemá. Takže se asi bez nějakého okrycávání vrhneme na to porovnávání a já doufám, že to vyhraje tady ten telefon. Protože jako light, když řekneme to slovo light, tak je to odlehčená verze. Stejně jako když si třeba stahujete, já nevím, Facebook, tak tam máte taky Facebook a Facebook Lite. Ta odlehčená verze Lite má míň mega, míň prostoru vám to zabere, protože to je odlehčená verze, takže asi tak. No. Takže se na to dáme vrhnout. Hlavní parametry tam mají to až všichni stejný. No, dotykový to je jasný. Tady máme všichni microSD, microSD HC a microSD ekce. Takže tady máme konektor USB typ C a microUSB. Systém telefonu funguje na Androidu 9.0.5, takže všechno bude běhat svižně a plynule. No. Podporovaná sítě 4G LTE, to mají všichni. A tady už vidíme, že akumulátor je tam má dobu hovoru 1600 a 1600. Jenom mi dejte chvíli, já si tu ještě kouknu. Jestli tu máte někde baterku, protože jo, super. Já už bych si říkal, kdyby tady ta stránka datart neměla ani napsanou baterku. Takže tak to byl asi fail, OK. Tak u hloubkyčka displeje tady máme 6,59 a 6,5. No. Jako ono to bude i tak 6,5, ale tak ono to je necelých 6,6 palců. Ale tady už hovoříme jasně, že tady ta 9, tady ten telefon 9X má větší displej. Takže jdeme dál. Konstrukce, systém, stupeň krytý. U tohohle telefonu to nenajdeme, takže tady to nemá žádnou odolnost. Možná tak sklíčko, ale záleží, co to je za sklíčko taky. No,
A teď jsme se konečně vrhli na fotoaparát. No, tady to bude. Tady už je jasné, že light je odlehčená verze, takže nemůžete čekat, že to bude rozhodně lepší jak pročková verze nebo jak základní verze, protože jako jsem vám říkal, když si stahujete Facebook, tak tam máte vždycky Facebook, který má víc, který zabere víc prostoru než Facebook Lite, a ten Facebook Lite je odlehčená verze, takže tam není úplně všechno, co je v tom základním Facebooku. A stejně tak je to s těma telefonama. Když ten jeden telefon má tři zadní foťáky, tak druhý nemůže mít víc, protože je to odlehčená verze. Takže ten bude mít něco méně, že to bude odlehčený model, že tam nebude něco víc, než co má ta základní verze Honor 9X. Takže tady hovoří jasně, že Honor 9X má tři zadní foťáky a Honor 9X Lite má dva zadní foťáky a přední foťáky mají oba telefony pouze jeden. Takže další rozdíl tu máme ten, že počet SIM karet, tu máme hybridní slot a dual SIM. No, nevím, co je to ten hybridní slot, ale dual SIM je, že tam máte dvě SIMky a dvě SIMky a jednu paměťovku. A hybridní slot je, že tam vůbec netuším. Chvilku si to tu vyhledám. To znamená to, že vy tam máte vlastně dvě místa. Můžete mít buď dvě simky, anebo jednu simku a jednu paměťovku. OK. No, takže jdeme dál. 3,5 mm jack tu najdeme u obou telefonů. A tady máme typ SIM karty nano SIM. A tady už máme rozlišení předního a zadního fotoaparátu. Typ mobilního procesoru Kirin 710F a tady máme jenom Kirin 710. OK, OTG, ano, ano. Interní paměť 128 GB. Kapacita akumulátoru je 4000 mAh a 3700 mAh. Velikost paměti RAM tady bude u obou 4 GB. No, tady pak máme hmotnosti, podporované sítě, display, rozlišení. Máme u obou 2340x1080. Nadstavba systému je MAUI. Nevím, jak se to čte, to mi dělá problémy. Maximální velikost paměťové karty je 512 GB, takže o úložiště nebude, že nepřijdete, nebo že tam nebudete mít nikdy málo, že 512 GB by vám mělo stačit. Snad, no. Takže dál tady máme 8-jádrový procesor, tvar výchězu tady máme bez výchězu, protože tenhle telefon má přední vysouvací kameru a tady máme kapkovitý noč. Tady máme funkce foťáku, vysouvací kamera, automatické ostření, přisvětlovací dioda a tady u ty verze Light máme jenom automatické ostření a přisvětlovací dioda. A když si dáme všechny, tak se tam zobrazí všechny. No, takže asi vám už je jasný, kdo vyhrál, já jsem to chtěl jenom dojet, dokud se tady máme čtečka otisku prstu na těle. Jo. Tak si myslím, že už tady nic není. Jo, světelnost předního
foťáku, tady máme F2.0 a tady údajně není k dispozici. Natáčí to ve Full HD, nevím v kolika snímcích, ale budeme věřit v tom, že v 60. Jinak tady to už by bylo pro tohle video všechno, já už se s vámi rozloučím, pokud se vám dnešní video líbilo, tak rozhodně nezapomeňte ho označit lajkem a pokud se vám některý z těchto telefonů líbil, tak vám ho doporučuji zakoupit, protože asi víte, že jak už jsem v půlce videa nebo někde ve videu zmiňoval, že má, že existuje taky takový telefon Xiaomi Mi 9T za necelých 10 000 a má taky vysouvací kamerku, tak si ho příště můžeme srovnat s tím Xiaomi a uvidíme, kdo vyhraje. Já doufám, že vyhraje ten za 5190, protože jako 4000, proč dávat tolik peněz, když za 5190 máte mobil, který má taky vysouvací kamerku a rozhodně si myslím, že by to mohl zvítězit, ale uvidíme. Tak třeba Xiaomi má něco navíc, co třeba Honor 9X nemá, takže už se s váma rozloučím a dejte tomuhle kanálu odběr a zvoneček a čau.